Dobrý den, vítejte u Události Luďka Staňka. A rád bych vás informoval, že jste svědkem sváteční chvíle. Představujeme vám totiž náš nový pravidelný páteční speciál Páteční fuck-upy. V tomto speciálu si budeme každý pátek připomínat některé pamětihodné fuck-upy, maléry, debakly, průsery, přešlapy a další věci z tohohle ranku uplynulého týdne. Takže hurá do toho! Renomovaná média po celém světě přinesla počátkem týdne šokující zprávu, že Izrael vybombardoval nemocnici v Gaze. V jejich troskách zahynulo přes 500 lidí. Zprávu opakovala téměř všechna slavná velká světová média. Namátkou třeba Guardian. Věřili, že je bezpečná. Počet mrtvých po výbuchu v nemocnici v Gaze stoupá. Po výbuchu v nemocnici v Gaze zůstaly patrně stovky mrtvých. Zásah nemocnice v Gaze má přes 500 obětí. Izrael a Palestinci se viní navzájem. Později vyšlo najevo, že v té šokující zprávě, která oběhla svět, bylo několik drobných nepřesností. Například ta izraelská bomba nedopadla na nemocnici, ale na parkoviště. A tím pádem ta izraelská bomba nezabila 500 palestinských pacientů. Takhle. I kdyby ta bomba zabila 5 pacientů, tak je to samozřejmě tragédie. Ale v době natáčení tohoto pátečního speciálu je zatím jisté jen to, že to odneslo pár parkujících aut, několik střešních tašek a pár vysklených oken. A je jisté, že ta izraelská bomba nebyla izraelská bomba, ale palestinská raketa. Ale všechno ostatní je pravda. Všechno ostatní je 100% pravda. Kromě těch drobných nepřesností, drobných chybiček, které se vloudí do zpráv každému, i těm nejslavnějším světovým deníkům a zpravodajským stanicím. Když otisknou nesmysly, které jim nakukali propagandisti za másu, nebo které jim nakukala stanice Al Jazeera, což je velmi renomovaná a profesionální zpravodajská televize, jen jí kompletně celou vlastní Katar. A Katar je takovej bezvadný sympatický emirát, který slavně hostil poslední mistrovství světa ve fotbale a který slavně hostí vedení Hamásu. Ano, šéfové Hamásu tam mají trvalá bydliště a zázemí, protože katarský emír je jejich velký fanoušek a sponzor. Takže je nabíledni, že emírova televize Al Jazeera bude o Hamásu referovat ohromně, nestranně a nezávisle. A když Al Jazeera jako první na světě přinese zprávu, že v nemocnici v Gaze se odehrál masakr a jsou tam stovky mrtvých, tak to bude tutově pravda. Tak to bude prostě bomba. A když jste třeba New York Times, tak to musíte hnedka sdílet. No a pak musíte pořád upravovat titulek, protože se ukazuje, že jsou v něm drobné odchylky od reality. Až se ukáže, že to s realitou nemá nic společného. Ale je to bomba. Bomba, která spolehlivě rozseká vaši reputaci, co by nejvyhlasnějšího deníku na světě. No, ale pojďme dál. Prezident Petr Pavel se může pochlubit dalším neúspěšným návrhem na ústavního soudce. Po tom velkolepém debaklu s Robertem Fremrem se objevily hlasy, které již začínaly pochybovat, zda prezident Pavel dokáže na svůj neúspěch navázat. Když ale prezident vytasil jméno Pavel Simon, bylo všem jasné, že náš generál je stále ve formě. Což se tento týden potvrdilo. Pavel Simon suverénně pohořel už u senátorů. Fiasko prezidenta Pavla v senátu. Jeho kandidát na ústavního soudce dostal jen 23 hlasů. Senátorům vadilo na soudci Simonovi více věcí, třeba jeho rozsudky v kauze H-System. H-System byla firma, která v 90. letech slibovala, že postaví v okolí Prahy rodinné domky. Firmu vedla parta, která tu firmu tak nějak důkladně něco dříve, než se domky stihly postavit. Asi 1000 lidí jim dalo své celoživotní úspory. Někteří si vzali hypotéky a zbyly jim oči pro pláč. Pokoušeli se soudit, došlo to až k nejvyššímu soudu, ale i tam ostrouhali díky verdiktům soudce Simona. Ale i to by prezidentovu kandidátovi senátoři asi odpustili. Hrozilo, že tahle nominace prezidentovi nakonec vyjde. Naštěstí měli prezident Petr a soudce Pavel ještě jedno eso v rukávu. A je možné, že ho měli možná někde úplně jinde než v rukávu. Navržený ústavní soudce učí lidi ejakulovat. Jsem pedagog, vysvětluje. Ano, soudce Pavel Simon učil lidi správně ejakulovat. Soudce Pavel Simon je zakladatelem skupiny s poetickým názvem Orel v hnízdě, která má svůj Facebook, kde najdete odborníka na ejakulaci Pavla Simona v takovýchto pozicích. Nádhera. Skupina Orel v hnízdě nabízí solventním zájemcům, že naučí práci s energií. Ale jestli se těšíte, že se ta práce s energií podle Orlího hnízda
bude točit kolem procházek se psem v lůně Velehor, tak se mýlíte. Pavel Simon pracuje podle čínské metody Qigong. Simon klientům údajně radí, aby od určitého věku méně ejakulovali a zbytečně se tak nevysilovali. No a ruku na srdce. Přesně tohle chce od svého ústavního soudce i běžný občan, který pracuje, dodržuje zákony a platí daně. Jenže senátoři řekli ne, nás nikdo nebude učit ejakulovat, my máme důvěru občanů. V horní komoře se bude ejakulovat svobodně. Takže soudce Simon jako ústavní soudce suverénně neprošel. A prezident Pavel prodloužil svůj losing streak. Což mu pochopitelně dodalo motivaci k dalším prohrám. A tak již odhodlaně prohlásil, i nadále budu na uvolněná místa v ústavním soudu hledat nejvhodnější kandidáty. Kde na to náš prezident bere energii? Že by se také řídil radami? Ne. Pryč představo! Odejdi z mé hlavy! Opust mě! Opust mě, myšlenko! Pojďme raději dál. Andrej Babiš se v úterý rozpovídal ve sněmovně. Tentokrát jej tok jeho řeči zanesl do tématiky českého zdravotnictví a boje proti rakovině. Takže to zdravotnictví, boj proti rakovině. Pan primátor se zúčastnil konference Onkopacient 2023. Měl tam pěkný příhovor. Určitě ví, o čem mluvím. Je to velký problém prevence. My v Praze nemáme takovou nemocnici, jako je Žluťák, jak je v Brně, kde se staví pavilon prevence za miliardu. My jsme vám vyjednali v Evropě 55 miliard pro české zdravotnictví z evropských peněz. 15 miliard bylo na národním boj proti rakovině. Nadále lidi na rakovinu umírají. Ano, i ta mladá zpěvačka. Ano, bohužel mladí lidé stále něco, každý den nějaká rakovina. A měli jste 15 miliard na boj proti rakovině. A chtěl jsem vám postavit tady krásnou nejmodernější onkologickou nemocnici v Evropě. Pražáci, tak zkuste se objednat na Žluťák teď, listopad, ale příští rok. Takže o tom to je, o tom to je. Na některé věci jsme u Andreje Babiše zvyklí. Třeba na to, že sledovat Babišův slovní projev je jako sledovat letící pinballovou kuličku, která má ADHD. Ale člověka stejně občas překvapí, jaká umí být tahle pinballová kulička svině. Tušíte správně, ta mladá zpěvačka, o které Babiš mluví, je Patricia Burda Janečková, talentovaná operní a muzikálová zpěvačka, která zemřela letos 1. října v pouhých 25 letech na rakovinu. Většina lidí vnímala zprávu o jejím úmrtí jako něco velmi smutného, jako tragédii. Andrej Babiš to vnímal jako vítanou příležitost pro svůj politický marketing. Prostě si mladou zpěvačku, která už se nemůže bránit, vzal jako rukojmí. Vzal si prostě do huby. Člověk málo kdy slyší něco, co by bylo zároveň tak cynické a debilní. Tohle byl od Babiše přímo nukleární fuck up. Ale pojďme dál. V tomto týdnu se také objevily dvě velmi znepokojící zprávy. Každý z těch Čech snídá pivo. Pivo bude kvůli globálnímu oteplování dražší a horší, tvrdí čeští vědci. Takže nás čeká chmurná budoucnost. A ne nás. Celý každý lepší hotel světa od Hiltonu po Holiday Inn vám každé ráno nabídne k snídani tři možnosti. Buď to Full English Breakfast, nebo Continental Breakfast, nebo Full Czech Breakfast. A tahle celým světem milovaná tradiční česká snídaně půjde dolů. Bude stále dražší a horší. A to jenom kvůli globálnímu oteplování. A já se půjdu přilepit k vozovce. Ale až po snídaně. A dámy a pánové, to je všechno. Mějte se hezky. Sdílejte naše videa. Nejdřív se na ně podívejte, pak je klidně můžete sdílet. Odebírejte nás, odporujte nás, mějte nás rádi a dávejte na sebe pozor.